tohoto muže, tak také musíme ukázat pás, o který se bude bojovat, tedy WBM Light Heavyweight International Title. Oba dva boxeři si musí pořádně prohlédnout a prohlédněte si ho také vy. Dvě prohry, jedna KO, žádná remíza, celkem 8 zápasů. Přivítejme prosím muže z Nizozemí, jehož jméno je Rodney Ernst. Muž, který váží 78,1 kg, 35 let, 10 vítězných zápasů, z toho 3 KO, žádná prohra, jedna remíza, celkem 11 zápasů. Muž, který je domácí, tedy děčínský, Michael Velzo! Tedy rozhodčí, kteří budou bodovat, jejími Josef Temel, Otto Lorenz a Norbert Dürnberger. Co?
Teacher Models.